Tak hezký den. Já už vám zase týden slibu prohlídku podkroví, tak teď jsem si udělal chvilku, abych vám ukázal, to i takhle teda za, za pohybu, za pochodu, jak to vypadá. Tady teda máme ještě jeden rezavý lustr, ten máme do ateliéru. Jinak, tady dole začínám umyslně, protože už máme schodiště, dubový, nechali jsme teda obložit jenom to starý a nechali jsme ho nainstalovat úplně jenom jako neošetřený, nenalakovaný, takže jsme na něj použili tmavý vosk, který používáme vlastně na všechny ty vrchní desky všude, na který jsem tvořil dekoraci první zelenou. To počasí k tomu venku už docela nasvědčuje, takže takhle jsme si tady hráli. Takže tmavý vosk určitě super používáme. Máme tím vlastně navoskovaný i Prahy a vždycky tak jednou, jednou za rok, když mám náladu, tak to jako přejedu houbičkou, ono to jako zvýrazní tu barvu a zase to teda funguje. Jinak čekali jsme v podstatě na schodiště, aby se mohli doobložit cihličky až úplně k tomu, takže to ještě nemáme. To se ještě bude dodělávat, jinak cihlovej obklad je z Hornbachu, mají v podstatě dva typy, že to vlastně jsou to jen takhle jako celý ty cihličky, anebo pak takhle ty rohy, že to vypadá věrohodně. Takže tady nemáme ještě doděláno a vlastně se to použilo i takhle na ty překlady. Takže si myslím, že to vypadá fakt super, cihličky. Takže schodiště cihličky. Tak, tady čekáme zase pro změnu na dveře. Budeme mít v podstatě podobný jako dole, taky tady budou teda dvou křídlí, v tom vstupu prosklený a pak se budou dodělávat takhle ty cihličky za roh, v podstatě tak, jak je to tady na té druhé straně. A dveře budeme mít od firmy CAC Takže kdybyste se chtěl někdo podívat, takže určitě firma CAC, měli jsme od nich dveře už v bytě, máme od nich dveře v přízemí a Teď teda jsme zvolili vodních dveře i do patra a dělají i ve stavěných skříně. Takže to máme zase ve verandě. Jsme, jak jsme dělali ty regály, tak jsme nechávali dělat pro nebo zrcadlový dveře. Tak, tadyhle ten výklenek někdy bude ve stavěná ale zatím jsem tam odložil všechno, co jsem ještě nikde nepoužil, ale určitě jsem dotáhnu šicí stroj z ateliéru. Ale jelikož je zaskládaný Vánocema, tak musí někdo přeskládat nejdřív ty Vánoce v těch krabicích. Takže ten tady ještě nemám, to vám určitě vyfotím. Tak a divili jste se, že nemáme žádný skříně? Jak je to možné? No tak, protože jsme si nechali konečně taky udělat šatnu. A jen tak tak jsme se sem vešli, takhle se všema těma krámama všude možně, zatím jsou ještě uskladněny Vánoce v bednách a tak, takže to jsme takhle zatím jako použili, taky asi někdy do budoucna by tady šli vytvořit nějaký skříně úplně jako na míru, ale v rámci úspor jsme zatím zvolili všechno, co dům dal, kde jaký regál a kde jaký štender. Takže v podstatě takhle, takže tady budou taky dveře, takový atypický, ale budou, takže se ten bordel i e, zavře. Tak a tady to už jsou ty komody, které znáte v průběhu teda ledna, února, března, co jsme tak jako všeli jak rekonstruovali a natírali a předělávali a opravovali. Tak to jsou hlavně ty komody, které musely jít přes střechu zimní zahrady, protože jsme teda dle mých výpočtu, jak úplně bez problémů po schodiště je dostaneme nahoru, no tak ani náhodou, to bych si musel nařezat na tři díly. Takže kluci, co nám dělali podkroví, nám s nimi pomohli do patra nebo pomohli. Oni tam vlastně otáhli sami. Ale důležité, že je tady máme. Takže to je jeden z úložných prostorů. Postel vás zaujala. My jsme měli původně takovou černou kovovou z IKEA, ten, nebo byla to IKEA, tenkrát se mi někde objevil na bazaru. Ale jelikož ty šikminy a jak se otvírali vlastně to podkroví až úplně, co to šlo, tak bychom tu postel, vzhledem tomu, že to čelo mělo asi 130 cm, měli v prostředku místnosti, takže jsme museli zvolit jinou postel. A našel jsem na S-Bazaru, já jdu buď S-Bazar -ba, a nebo Hornbach, to jsou takový moje dvě velmi oblíbený, na S-Bazaru jsem našel truhláře, ta obec se jmenovala Svitávky, tuším, tak tam vyrábí takovýhle dubový postele, a v podstatě vám k tomu udělá i šuplíky, takže my máme z obou stran jakoby uložený prostor pod tou postelí, přijde vám to i s roštama a za tu dobovou postel v podstatě chtěl i s roštama 9000, což si myslím, že v takových těch řetězcích s nábytkem dáte za laminátovou postel v papírovou slisovanou možná někdy i víc, takže je teda opravdu těžká a je i hrozně fajn, jako vysoká, Spíš se na tom hezky. Takže takhle je postel. Takhle je další komoda, kterou e, taky znáte z mýho natírání. To je, to je ta komoda, jak jsem dostal na že všechno napadlám na bílo, takže to je ona. A jelikož teda v ložnici prej úplně jako nemá být postel a my úplně jak... Ježiš, v ložnici nemá být postel, no to bude zase video. V ložnici nemá být televize, jsem chtěl říct. No, co dlouho jsem nic nenahrával, tak mám na to nárok. V ložnici nemá být televize. A my teda úplně všeobecně na televizi moc nekoukáme, jako v dnešní době, protože to je všechno tak strašně negativního, že by si člověk mohl hodit jako lano, takže většinou tak nějaký jako film, nebo uh, ujíždíme teda na ordinaci, takže koukáme vlastně na televizi akorát ve čtvrtek, na Bobana z Heluš. A proto teda jsme se jako rozhodli, na tu, nejenom na ten čtvrtek, jo, tak máme televizi ve skříni. Jo, takže takhle ji máme pěkně schovanou. Vždycky jenom otevřeme dvířka a koukáme ve čtvrtek na ordinaci. Pak to zase takhle zavřeme a je to uklizený. Tak, jinak, tady naše malinká koupelna. Úplně malinká, teď koukám to zaprskaný okno, to je moc pěkný. To teda na to, že se tady měli okna, tak žádný zázrak. No, takže malinká koupelna, Úplně opravdu taky, nechtělo se mi úplně dávat 7000 za skřínku pod umyvadlo, tak jsem skočil na půdu a našel stolek, co jsme měli. To jsme tenkrát dostali k nějaký almaře, tenhle stolek chtěli roštípat, takže jsem dostal stolek, čekal asi dva roky na půdě nebo tři roky. No a ejhle, najednou se hodil, takže ho máme teď v koupelně pod umyvadlo a bylo to takový nejdřív, že teda zatím. Než třeba si někdy koupíme nějakou hezkou skřínku, potom mi vadlo. A vlastně jsem z toho tak nadšený, že asi ani ho měnit nebudeme. Je tady teda ještě spousta dodělávek, vy jste teda tady světla a podobně, ale už přišli. Objednali jsme krásný světla. Je to kombinace dřeva a kovu, což jakoby k tomu stylu té koupelny se úplně parádně hodí. Jsem fakt nadšený a budou, myslím, vypadat krásně nad tím. Takže takovýhle světílka máme. To bude i tady na druhé straně a ještě bude tady takhle na schodišti, kde teda taky čumní kabely. Takže tady bude taky, že se barevně hodí jak k tomu schodišti a chtěl bych na ty cihly nějaký takhle jako bílej rámeček, takže se tady i ta bílá zopakuje a hlavně máme teda palubkový strop. Takže takhle se nám, takhle se mají světla, jsme si koupili na umyvadlo taky kombinace nějakého, nějaký keramiky nebo porcelánu a dřeva. To máme z Hornbachu a světla máme ze světla24.cz. Mají tam toho asi 6 milionů těch světel, takže to je opravdu říct týdenní dovolenou, než člověk vůbec jako vybral světla, ale povedlo se. Povedlo se, to jsou vlastně stránky, kde jsme objednali i tyhle ty velké kovové lampy rezavý, který teda ještě původně mají zespoda být jako zakrytý sklem, ale mně to přišlo, že se to tím jako hrozně jako uh, zmodernizuje, takže ty skla jsem tam nedal, takže do té lampy je normálně vidět, kouká ta žárovka. Takže tak, uh, jo, koukám, že na mě svítějí lampy, protože jsem vám chtěl ukázat další vychytávku, dával jsem to i na Instagram do příběhu a to jsou uh, chytrý zásuvky. My už je máme v přízemí, protože máme hodně lampiček a většina uh, těch vypínačů od těch lampiček je poměrně daleko někde za skříní nebo špatně se to jako rozsvící a zasíná. Tak tohle je teda úplně výborná věc, když si zadáte chytrý zásuvky, tak můžete v podstatě rozsvícet a zasínat to jako jednotlivě, jak vás to jako napadne. V podstatě i krp máme na to udělaný, krp je teda udělaný jenom na svícení, je vyplý topení zatím a tamhle, anebo to můžete vlastně všechno najednou rozsvítit a všechno najednou zhasnout, takže to mně přijde úplně dokonalý, protože jinak jsem strávil vždycky půl dne rozsvícením a půl dne zhasínáním, pač máme v baráku asi 17 lampiček. Takže lampičky. Takhle ptali jste se, čím jsou ošetřený trámy, tak jenom jsme to tak zlehka strhli, bruskou, tu jsme si koupili na Lidl shopu, tuším, nějakou za pětistovku, takže tím jsme to strhli. A tak je to zvýrazněné tím tmavým voskem, který jsem ukazoval na začátku, kterým je udělané to schodiště. Dál jste se ptali na lampy s ratanovým kloboukem. Tak to jsem letos koupil lampy, nebo teda koupil jsem jednu a druhou mi paní k tomu dala, že měla uraženou nohu, jinak v podstatě ten základ té lampy dole vypadal úplně stejně. A tuhle to mi k tomu paní dala zadarmo, protože měla uražený ten spodek, takže jsem vzal dvě staré dřevěné nohy od skříně. To jsou v podstatě to jsou nohy od té zelené skříně, protože tý jsem dával kolečka, takže mě zbylo asi šest nohou, takže jsem sešrouboval dvě nohy dohromady a smontoval jsem to celý dohromady. A klobouky byly už takové jako špinaví a poměrně hodně veliký, že by to ani na těchto komodách být nemohlo, tak jsem použil hratanový květináče s plastovou vložkou, který máme teda na e-shopu a vyříznul jsem jim tu plastovou vložku a funguje to teď takhle jako klobouk. Takže to zase takhle můžu hezky rozsvítit a takhle teda to vypadá. Máme nahoře teda ještě stále zápasím s těma kabelama od té klimatizace páč, teda to takhle musí být. Ta příprava na druhé straně jsem to vyřešil dobře. Tam to máme zakrytý cedulí interiér, takže uvidím, co vymyslím ještě tam. Jinak podlaha to je vinyl, tu máme z Hornbachu překvapivě. Všechny obklady v koupelně máme taky z Hornbachu překvapivě. Další věc, teda elektrický krb, ten jsme koupili ty, kde my jsme ho koupili? XXX tuším. A měli ho v nějakých vánočních výprodejích a měli jsme ho v zimní zahradě. A v podstatě na stejném místě dole v přízemí máme teda naše krbový kamna, takže mně jako přišlo fajn to dát na to samé místo, ale vytunil jsem to od tu litinovou trubku, to je z oby, normálně pravá litinová trubka na krbový kamna a jenom jsme to na to takhle postavili a úplně to tomu dodalo, že si člověk řekne, jo, to je prostě, to byl dobrý nápad. Tak, Takže, tak se věci mají, jinak teď e, v nadcházejících projektech, co, tak jsem se pustil e, do tvoření psího spaní, protože e, naše e, čtyřnoha, miminka spej tady vedle postele, že jim vždycky vytáhneme ty desky, co máme tady za šouplý, a a i tady, dostanou to peřinu deky, ale aby to teda tak jako zapadalo do toho konceptu, tak jsem u ségry na půdě našel starou dřevěnou válendu, v podstatě jako dětskou, tak jsem to už přitah domů, už jsem to teda zkrátil, všechny ty boky, zaříznou se tomu nohy, natře se to na a necháváme šít si dovnitř přímo na míru Pelíšek. No, takže to vám ještě určitě taky v průběhu nadcházejících dnů vyfotím, ukážu, co a jak. No, a tak to je asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Jinak teda do budoucna to určitě. Kdyby někdy bylo potřeba rozdělit na dva pokoje, tak jde. Je to teda všechno tak jako myšlený, že by tady vznikla zase zpátky taková nějaká chodbička. Tady se to takhle zadělalo a byly to jakoby dva pokoje, ale jelikož teď jsme měli do teďka dva pokoje a v tom jednom byla ložnice a v druhém jsem akorát schraňoval bordel, tak jsme to teda vymysleli takhle, že to necháme celý otevřený, že to bude takový jako vzdušný. Tady ještě čekáme na koberec, ten jsme si vybrali na stránce můjkoberec.cz tam mají teda taky obrovský výběr a hlavně plno toho mají skladem, takže ještě čekáme na koberec, aby se to hezky tak jako propojilo, ten prostor. No a to je asi všechno, co jsem vám teda, tady šicí stroj, z toho jsem teda úplně nadšený, ten dvoušuplíčkový, ten jsem dostal od jedné naší milý zákaznice, Dokonce nám ho přivezla až domů. Jo, tamhle je to sprzněný křeslo, to žlutý kanárkový, ale docela teda tady v tom prostoru krásně jako zapadlo. Za to jsem teda stal taky pěkně vynadáno. No, ale teda ta žlutá, ta by tady opravdu dělala neplechu. Takže jutový, úplně maximální spokojenost. No, ještě co teda, tak tady mám tudle tu vysokou černou komodu. Tu jsem jednou dostal tuším k narozeninám a oni jsou dvě, jsou jako párový. A úplně tenkrát jsem je chtěl jako noční stolky, až někdy zrekonstruujeme podkroví. No a teď momentálně mě to vejškově vůbec jako neodpovídalo, takže zatím jedna je tady a druhá je v přízemí. Jo, jinak tady lampa z demijonu na tu jste se taky hodně ptali, tak je to opravdu jenom provrtaný demižon a šoupnul jsem jí vlastně klobouk, rozebral jsem nějakou starou lampičku, aby to vlastně celý jako fungovalo a, a funguje. Takže, lampa svítí. No a to je tak asi jako všechno, co jsem vám, tady máme obrázek, ten jsme taky dostali dárkem od naší faninky, kde nakreslila v podstatě jednu fotografii, překreslila z naší zahrady. Takže konečně, ten taky čekal na podkroví, tak už tady konečně ho jako máme. No a tak se věci mají. No. Takže podkroví hotový. Dneska konečně první den hezky, takže už jsme spustili jezírko. Nebo filtraci, teda takhle, s filtraci v jezírku, aby taky konečně se to nemyslopuje takhle přiblížit, aspoň trochu jeho půjde. Takže už je tam ta bedna úplně takhle jako otevřená, už to tam jako všechno běží. A teď už nás teda čeká jenom, aplikace bakterií do jezírka na čistou vodu. Pak v podstatě v každém videu, co se týče jezírka, tak je to firma Vodnář a na začátku se dávají bakterie Start a pak v průběhu pak se dávají bakterie, co se jmenují systém. Tak, takže to jsem zase takhle úplně jako odbočil. Takže jsem vám sem úplně všechno. No, světla jsem vám řekl, podlahy jsem vám řekl, v podstatě tak se věci mají. No. Takže se mějte hezky a já jsem rád, že už konečně aspoň něco je hotového a můžu se teď zase věnovat zahradě, protože loni touhle dobou už jsem to měl pemraky hotovýho, nasázený bok na všechno a letos teda vůbec nic. Takže se mějte hezky a my se zase určitě ozvem podle mě v momentě, kdy nám namontujou dveře, protože to bude taky zase další takovej velký optický posun, že už to jako opravdu bude dveře se budou třešnička na dortu. No tak jo, tak hezký den a my se zase ozveme.